Ostatní popsané nástroje zobrazují jen Wikidata proužky se zeměpisnými souřadnicemi. Další ryze české objekty, jako Pomlázka, Vepřokmeklo Zelo nebo Tatra T3, ale na mapách nenajdete. Přesto ji můžete nafotit také. Nejprve si ale přímo na Wikidatech zjistěte, jestli už zde nemají nafocenou Wikidata položku, a poté zjistěte na Commons, jestli zde už nejsou jejich snímky. Takovýchto položek bude opravdu málo a jejich odhalení a nafocení je skutečná výzva.